Dobrý den. Dobrý den. Dnes hrajeme, nevím kolikáté, ale opět GeoGuessr od Lukáše, Českou republiku, vesnice a města. Kolik jich tam máme teď? 3800. 3820. Je to pomalejš než na počátku, ale pořád se to zvětšuje. Dobře. Tak jo, jako klasicky jdeme hrát. Dvě minuty, no move. A tak. A tak. Ah, pěkný kostelík. Bohužel, no, 201. 201, no to vůbec netuším, kde je. To já jsem, že jsem tady se posouval. To je nejlíp čitelná cedule ze všech možností. Tak dík, no. 201, kdyby to mohlo být. To by mohlo být nic někde. Nevím. Na sever od Plzně možná. Jsou právě nějaký rakovnícko, tam jsou glousovky. Sto... 201. Dvě zuby. Můžeme ještě hledat kostel, no. Tady ne. Moc velký asi. To ne, to už nejsi na 201. No ale já na ní teprve pojedu. No. Aha. A to je nějaká křižovatka přímo. Moc taky nevypadá kaplička. Teď jde o to, jestli budu dotržovat názvosloví. Nevím, no. 14 vteřin. Ale tam kostel je a to nebude ono. To je úplně jiná. No ne, dlouhá. 31 kilometrů, jo. Jak se to jmenovalo? Březín. Ty jo, ale to bych asi nepoznala podle toho. To tam přišlo víc do kulata. Kde pak asi jsme, České Budějovice 27 km. Tak odhaduj. Jo, to je dobrý ten. Já, auto, to chytím na. Hmm, 27 km od Budějovic, to je podle mě blízko k Křemže. To ti přijde blízko? To je někde, no, v tomto okruhu. Můj ne, a takový. To dáme třeba sem. Ale dost dobrý. No, ani ne. No to, no, na to jestli měla okruh 27 km kolem Budějovic. Besednice. Besednice. Tak to mají rádi záhonky v chodníku. Kolik lidí do toho asi zakoplo už? To je někde na horách. Vimperk. No jo, Vimperk. A Borová Lada. Takže Šumava. Vimperk je dál. Vimperk, Borová Lada. Někde mezi. Je to mezi, nebo to ukazuje stejným směrem? Ukazuje to mezi. Jo, mezi. Skipension Kvilda. Takže je to Kvilda? To ne, to nebude Kvilda. No, když je tady Skipension Kvilda, tak to bude asi Kvilda. Jako tady, ale až Kvilda. Tady. To může být, no. To mohlo být. No, to bude ta křižovatka, no. Někdy před ní. Je tady kostel před náma přímo. Jo, kostel. No, tak se koukni, jestli nejsi náhodou na tom křížení těch ulic. Tak. Ne, tady je dům. Tady je dům na dlouho. Takže tady. Jo. Dobrý. Šumava. Pěkně. Metr. To se mi ještě asi nepovedlo. Aha. Možná i název zastavit. Konice. Konice.
Lučníky, To je Lahůdky. někde u Luštice. Olomouce, Konice. Asi na té zastávce. Konice. Ještě tam byly loštice asi. Hele, Ludmírov. Nevidím nikde. Mám nějaký nice. Nike teda. Vidíš to? Ne, co? Stará, že? Chovice. Může být. Drahanovice. Jsou všechno ice tady. Ale ptení. Oblíbené. Ale já to nechám tady. Nebo fakt kousek. Cože to bylo? Těžko říct, co to bylo. To ani nemá Bezejmené. Název. Ale tohle. Tohle mě se připomíná, no. Ale to nebude ono. To mi připomíná náš výlet do Brd. To je jeho trans, podle. Není, Plzeň. Aha. Jaká stará cedulka. Diplom. Diplom. To je hezká. Ceduloviště. Hezké ceduloviště. Zbrojnice. Já tady jdu na kopci. To na kopci. Já bych to dělal někam do Brd. Ale nepomůžu v prdech. Veřejné telefonní stanice Plzeňského kraje. Nevím kam. Do Míšova. Těžko říct. Tak to dáme do Planin. Oh, někde až tamhle. Tak nějaký jiný kopec třeba. Tak to byl Český les. Díly. No, je to divoký. To skoro mohlo být dost dobrý. Mimochodem, někdo dal 25 tisíc. Jo, jo. Jmenuje se Chleba. Tak gratulujeme Chlebu. Jo, jo. A jdeme si dát ještě jedno kolo. Ale jsou tam vidět 4 místa, když dá 25 tisíc, tak tam budou všichni 4. Cože? Tak to už víš, kde to je. Jak to teda děláte, jo? To je ono, jako z 3800 možností vybrat dvakrát za sebou stejnou, to je hustý. Teď jde o to, jestli to zobrazuje opravdu, ale jo, to je jiná pozice. Je, jo. No. Tipný. To mě štve skoro. Chotě bož. Zdravíme Dušana, Vysočina. Počkej, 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 tady je chotě bož, tak kde bychom mohli to dát? Ještě Vysočina je, doufám. Je to Vysočina. Třeba Čachotín. Co ještě rozlídně, se takhle jenom po 80% panorama. Třeba tam ještě něco je? Není, když jsem se podívala. Aha, pak ne. Nějaký hort. Hort. Hort spuks. Hele. No, vidíš. Janovice. No jo, viď, ale... To je jedna z mála, se povedla. Je tam název opravdu na velmi divné no, místě. No, ale... To může být daleko, že jo? Může, no. Protože v Chotěboři to je určitě jako mega známý. Nevím, no. Brzy to zjistíme, to už je podle mě daleko.
Není. Jo, není, on je takhle. Jo, tady je vesnic. Cighaj. Počítky tam byly. Fakt, že počítky, počítky. Ungarn. Ungarn. Co to za kraje? Ungarn. Olešenka. No a teď ještě na těch mapách by mohly být taky uvedeny. Ne, zdálo se mi. Nic, nebaví mě to. Tohle ještě dál úplný, to jo. Aha. To je totiž Vilémov. To byla špatná nápověda. To nejsou Janovice. To jsi ty, tam jsi to dala ty. To není, jo. No. Jo, tak, no, tak to ještě dál. To je někde u rybníkářů. Peč. To je jediný, co tam tak vyluštím. Peč. Takže peč. Máš pec. Přehrady. Tam jsou nějaký rybíl v rybníku. Takže někdy v jižních Čechách je peč. U Urbanče. To všichni vědí, že? Peč je známá. Určitě je, hele, plav. Plav. Taký rozkazovací vesnice. Odkud jsi? Peč? Co si to dovoluješ? No. Teď jde o to, jak je peč velká. Právě. Zubčice. Přídolí. Brloch. Zliv. Nákří. To je skvělý. Doufám, že nikdy neproběhne to, že se ty jména nějak zjednoduší. Vždyť třeba na peč. Než jsem třeba na A1, A2, protože technokrati mezi námi takový, že... Křeč. Nic, no. Musíš něco pingnout. Aha, jsem myslela, že jsem pingla. Ratibor. Bal. Mně se líbí klec. Klec. Tady mají jich dost, těch troj písmenech. Ještě takhle daleko udačic. Až udačit. Na prodej. Na jeseník. To bude někde na horách. 400 kolik? 53? Pojď ho uvidím. 453 a není teda žlutá. Zlatý hory. To je 20 a Karlovice. Tady jsou Karlovice, jsou 10. To je někdo uvrhnout na Popradě. Po 452. Kde je ta 453? To jsme byli tady? Hustý. No asi jo. Teďka kde? U zastávky. To je dobrý. Oh. To mi, já vím, kde to je. Počkej, já taky. No. Těžili se tam kyzelové břidlice. Máme o tom tuč podcast. No, teďka tady najdi železniční trať. Mí točíš břesy. Tady. Tady je. A my jsme někde. Podle mě máš řasy ještě jako tu spodní část, tu menší, ještě dolů. Řasy obecní úřad. Stupno. Vidíš kostel svatýho Vavřince? My jsme někde tady. Jo. Tam je ta krásná fara. Tadle. Která je ještě dodávna krásná. Perfektně zachovaná. A moc se nám líbila.
13 metrů, ještě to je za 5 000. Dobrý, ale to je víc než minule. To jo. Tak naposled. Dobře. No, to by taky mohlo být někde u nás. Nebo taky ne. Zrušit nad Sázavou. Ostrova se Česka. Sázava, už vím, kde to je. Teda vím, kde je Sázava. Zrušit nad Sázavou. No, je teda 30, je zrušit. Ostrova se Česka. Že jsme byli v Čáslově. Ne, 126. Kutný hoře? To asi ne. Může být? Škoda. Jdeme někde u výjezdu. Je tady někde škoda. Není tam vidět žádná místní dominanta? Ne, jsou tu továrny. Fuj. Kuberce, Hrázda. A za tebou? Tak jsme se podívali na ikonické místo Kutné hory. No nemusí být v Kutné hoře, že? Dobře, no, to asi. A on je to ale doprava. Já tady žádný kruháč prostě jako nevidím. Tady, jo. Možná to bude tady. No, není to tak daleko. To je dobrý. Na Karlově. Ty pěkný. Koukám, že jsme se narazili na něco bez nápovědy. To musíš jenom podle architektury. Není tu ani prd. Okay. Co to je? To dělali chataři v 90. Jo, jo, přesně. Ty jo, to neodhadnu. Vůbec nevím, kde by mohlo být. No, to vypadá podhorsky, možná šumavsky. Tohle? No tak jako je tam málo z malý zelenění, velikánský domy. A jo, uvidíme, třeba se pletu. To je moc velký. Něco menšího. No tady jistě to nejde moc poznat. Bylo to počumavské. 70. Vyšovatka. Vyšovatka. Kaplička je dočasně zavřená. U Nováků. Mapa. Dík. Pěkná. Hele. Jiráš, no Prošov. Kova chata. Ten Jirásek to měl v tom, ne? V záchodě. To je ale dům Lipí. Pod Jiráskovou chatou. Náchod, osada Rosko. Náchod, východ, záchod, ideální. Kolik je náchod? 7,5 km. Lipí. Ale kde je náchod? Tady. Jo, on je. Někde 7,5 km bude nějaká díra Lipí. Od něj. Ostrovy. Ostrovy. Sendraž. Ale vodní nádrž je rozkoš. To tu někde byla. Osada rozkoš, 2 kilometry. To nenajdu. Někam to zaklikni zatím. Zábrodí. No, to je
Sebuč. Příkop. To mi se víc líbí tady na té straně. To mi líbí pohoří. Spy. Spy, ale to je špionská vesnice. Borova. Na chvíli se rozhodne. Lipí. O vteřinu. To, Dušan to dobře zná, tohleto. Ale Dušan to trefí, víš. No. Ale tamhle název. Most Čepirohy. Aha, most Čepirohy. Kde v mostě? U mostu. Co to pro boha je? No, jsme v mostě. Tady jsou podstatnými věcmi výsledky fotbalového utkání. A ten, kdo zvítězí na okruhu. Pravda. Nic jiného tady hodnotu nemá. Jako rozluky. Takže se to jmenuje? Čepirohy. Myslím si, že jsme tady. Možná jo, no. Opravdu to vidím. Opravdu. Orelen. Jo, uf. Víš, co jsem tam viděla? Jo, jo, to bys musela být v Plzni. Ale ok. Těsně. Těsně. U lesíka. To jako tady končej. Já končej. No asi tam byla cedule, že to tam končí? Mně to taky spíš přijde, že to bylo tam, jak jsi to dala ty. To je jedno. Veltruby, no dík, to nevím, kde je. Myslím si, že to je všechno. Kotle. Čepirohy. Čepirohy. Má to tam takovej, tam hodně sluníčka. Mně líbí se mi vlčí habřina, třeba to bude někdo poblíž. To jo, je to poblíž. A jsou to veltruby. Veltruby, hm. A ne Čepirohy. Aha, nějaká velká průmyslová zóna. Kolín. No. Takový průměr. 20 jsme se nedostali. Dost dobrý. Tak jo, tak třeba zase někdy příště. Mějte se. Naschle.